Sledujte nový politicko-diskuzní pořad Bez cenzury a neb diváci proti politikům. Nenechte si ujít jedinečnou příležitost zeptat se předních tuzemských politiků na vše, co považujete za důležité a co vás opravdu zajímá. V prvním díle se proti vašim otázkám postaví místopředseda poslanecké sněmovny a lídr hnutí SPD Tomio Okamura. Tak buďte s námi u toho. Začínáme už dnes ve 13 hodin na TV Barrandov.